Vítáme vás u našeho nového seriálu, ve kterém vás provedeme procesem zdění hrubé stavby. Prostřednictvím této videopříručky bychom rádi pomohli všem, kteří chtějí stavět dům své pomoci a s použitím kompletního stavebního systému Helus. Věříme, že díky kvalitě našich výrobků a jednoduchosti používání dopadne stavba jakéhokoliv domu přesně podle vašich představ. Než se pustíme do samotné hrubé stavby, připomeňme si, jak správně začít. Doporučujeme se nejprve seznámit s projektovou dokumentací, rozvrhnout si časový harmonogram, zajistit stavební připravenost, bezpečnost práce a pečlivě promyslet další činnosti související se zahájením stavby. Pro naše zákazníky jsme připravili velmi užitečnou službu. Výpočet spotřeby materiálu zdarma. A jak na to? Stačí nám zaslat projektovou dokumentaci chystané stavby a my vám připravíme výpis potřebného materiálu a spočítáme jeho orientační ceny. Vše zcela zdarma a v pouhých 3 krocích. Navštivte web www.helus.cz a vlevo nahoře vyberte odkaz Výpočet spotřeby materiálu zdarma. Pod krokem číslo 1 vyplňte své kontaktní údaje a základní informace o stavbě. Následně přejděte k výběru materiálu. V posledním kroku nahrajte do systému projektové dokumentace vaší stavbu a my se vám co nejdříve ozveme. Pokud se rozhodnete pro zakoupení kompletního systému Helus, jako bonus od nás navíc obdržíte unikátní slevový kód. Díky tomuto kódu obdržíte zvýhodněnou cenovou nabídku u vámi vybraných stavebnin. Zároveň vám umožní přihlásit se do sekce Můj Helus na našem webu. Zde můžete detailně sledovat průběh své zakázky, zjistit si datum expedice materiálu nebo kontakty na dopravce. Najdete zde také informace k právě probíhajícím akcím nebo zde můžete obdržet benefit v podobě šekové knížky Helus, s níž získáte celou řadu výhod od našich partnerů. Společně se zakoupeným systémem Helus si můžete objednat i naše další služby, které vám výrazně usnadní proces výstavby vašeho domu. Naši odborníci vám připraví návrh kladečského plánu stropu a pokud budete stavět s námi, vynaložené peníze za tuto službu vám vrátíme. Zajišťujeme také vypracování průkazu energetické náročnosti budovy PEMP. I tato služba je pro naše zákazníky zdarma. Potřebujete technickou pomoc či konzultaci ohledně stavby? Stačí si objednat našeho odborníka nebo obchodního zástupce, kteří přijedou na místo stavby a pomůžou váš problém vyřešit. Nabízíme také řadu dalších služeb souvisejících se stavbou, dopravu materiálu, výpočet odvodu spalin, vypracování požárně bezpečnostního řešení nebo služby statika. K dispozici máme také půjčovnu pomůcek, v níž si můžete zapůjčit nářadí, které přesně odpovídá typu vaší hrubé stavby a nemusíte si jej tedy zbytečně kupovat. Velmi žádaná jsou naše bezplatná školení, která poskytujeme stavebním a montážním firmám, projektantům či odborným školám. Přehled všech našich služeb i kompletní informace najdete na webu www.helus.cz.